Majko? Mhm. Nevíš, kde je ta chili omáčka? Ta extra štiplavá? Mhm. Dal jsem ju na linku. Kam? No sem na linku. Já ju tu nevidím. Luisa, chceš povedať, že jsem absolutně senilný? No tak to nevím, Majko, ale každopádně nikde ju nevidím. No potom kde je? Ale já jsem vyhrál. Ne, tu třetí dálku si neprehodil.